Ahoj, tady Munio. A Božka, čaute. Ahoj. A vítám vás u nové série, kde budeme nahrávat z Hexit serveru našeho. Takže celá tato série bude zaměřená pouze na klasický Hexit. Pokud nevíte, co to je Hexit, tak je to sada pluginů, nebo modů, která teďka vyšla v rámci Technic Launcheru. Je to zaměřeno spíše na různé dungeony, různé potvoráky, nejsou tady, co vím, žádné přístroje, žádní roboti a tak dále. Takže spíše takové fantasy a RPGčko bojovky. Takže tady jsme se, tohoto je náš spawn s Božkou a máš k tomu něco říct, co bys chtěl ještě takhle? Asi ne. Dobrý, takže my půjdeme na to. Když se hned spavnete, tak na začátku máte knížku. To je knížka, která má informace o materiálech a vůbec jak začít. Je to součástí jednoho z modů, ale tím se budeme zabývat příště, takže já si to jich schovám. Tady mám nějaký přehled itemů. To určitě znáte z jiných modů, z jiných odsprejů, takže my půjdeme na to a začneme hrát. Vlastně ještě tak zopaknu, o čem asi bude tahleta série. Budeme dobývat dungeony, budeme bojovat s nepřáteli. Jaký je cíl vůbec tady toho let's play? Spíše celá ta cesta je nějaký cíl, že nemáme nějaký extra cíl, spíše budeme hrát a bojovat. Krokouš to je. Ty už jsi skočil. Takže, papa! Krokouš. Samotná cesta je cíl, já radši zdrhnu, ještě povídám. Tak. Má, chceš pomoct? Jo, docela bere. Už mám jenom 3 srdíčka. Tak já si beru na sebe. Cože, až tak? Tak já jsem ho zabil. Takže já to ještě dopovídám, tady schováme Božkovi knížku. Takže celá ta cesta bude cíl. Dalším cílem může být, že se budeme snažit vykraftit legendární zbroj. Tady v tom Hexitu jsou, myslím, 3 legendární zbroje. Takže ty se budeme snažit najít a dále uvidíme v průběhu hraní. Takže, Božo, kde seš? Já už docházím. Já jsem se spavnul o kousíček dál, než jsme byli my. Já doufám, že ta hudba není příliš nahlas, když tak řekněte, co se vám nelíbí na tom natáčení. No a ještě, jak tady vidíte, jsou tady nové kitky, rudy na netradičních místech, takže tady je zlato, redstone, všechno hodně rychle k dispozici. Je tady mod, který rozšiřuje přírodu, takže jsou tady nové stromy, nové třeba krápníky v jeskyních. Kde jsi? Teďka tě nevidím. Tam dole jsme zabili krokodýla, tady je nějaký nový cobblestone. Já jsem tady u nějakého domečku. Já už tě vidím, dobrý. Takže asi co začneme s tím, že co tady fují? Míjáš! To je aligátor další. Já to mám tady. Aha, už vidím koníka. Koníka aligátor, pozor, je tam za tebou aligátor. Tak, tak se hele, nic tu není. No jo, co ty tady? Jak se na tebe nasedá? Nejde, nemáme sedlo. No jo. Tak asi tady... Před námi je první pevnost. Pokácíme, počkej, někde. Začneme tím, že každý první minecraftácký díl potřebuje dřevo. A já ti ještě musím vrátit knížku, kde seš? Tady máš knížku a já zatím tady nakácím nějaké dřevo. Tak, sebral jsem ho zpátky. Tak mi potom dáš. Dobře, krafťák. Hele, pojď si možná pro sekírku. Teďka jsme vykecali dost minut a brzo bude noc. Tady sekírky, kde seš? Tady seš. Takže tady máš jednu. To tady ještě dokácím. Tak jo.
Je tady, jak vidíte, který kapitátor, což skácí celý strom úplně takhle od spoda. Ale hezky si to vezme vlastně tu sekírku po potřebení, takže. Tak vem ten. Já udělám tady ještě tyčky. OK, beru. A tady máš ještě tu knížku, hop. Tak, ať je... Já mám svoji. Mám svoji. To je moje. No, hele, za chvilku bude noc, takže bych to viděl, že zakempíme někde v nějakém... Co to je? Gisal Green. Nějaká řepa nebo co. Co pak je tady? Zřejmě nějaká opuštěná... No, dolů asi moc nepůjdeme. Tady, já to pokácím, ještě tady dřevo, ať... Najdem nějakou jeskyni, musím najít. A co ten domeček tady? Ten je dost malý. Nemáme žádné nástroje, takže... Ať nezemřem hned. Tak já ti udělám meč, nebo nechceš tenhle ten si udělat? Co to máš? Wow, to ani neznáme, co to je. Spíše najít jeskyni a... udělat si kamenné nástroje. Jo, tak najdu. Já trošku to laguje. Takové první natáčení, takže asi ještě v průběhu druhého dílu doladíme server. Božka mi vypadá, já ho nevidím. Já jsem našel portál nějaký podivodný tady u mě. Ale kravky. A tady je jeskyně. Jo, tam skočíme. Portál necháme na příště a máš krumpáč? Nemám. Tak hele, já udělám krumpáč a udělám pryč. Tak. První nějaký šutr, raz, dva, tři. Víš co, vem těch prvních 8 šutrů a... udělej pec a dej kraftit dřevěné uhlí. Tak vykopej tady jeden ten koul, já udělám torčky, rychle. OK. Tady máš, hop. Sorry, že tady máme tmu, ale je to drsná hra. Máš to uhlí už, nebo ne? Nemám. Tak si nějaké vem, ježiši. Uděláme hodně tyček, trošku uhlí, okay, už tady máme světýlko. A teďka, máš nějaké ještě kobly nebo? Jo, mám 10, já si udělám krumpáč. Tak udělej krumpáče, hele, tady už je železo, takže možná uděláme už první železný krumpáč. Nahodil jsem ti stone, krumpáč. Okay. Tak udělal ještě lopaty, meče a to bude pro teďka stačit. Tak. Já si mrknu, stejně nejsou 3 železa, počkej. Lopatka? Hele, počkej, je první železo, druhý. Ještě jedno by se hodilo. Není. Nevadí, tak příště. Hoď mi kobly. Kobly, hop, tady máš. Nějaké jídlo budem potřebovat. Dá se jíst tohleto, no co to je? Chceš udělat ten velký meč? Později, pak mi ukážeš, jak se to dělá, tak já se ho udělám sám. Dej mi ho rovnou, jasně, na co čekat. To potřebujem, dá se to jíst tohleto? Nedá. Okej. Okay. Je slepička. Špech. Tak, pojď si. Slyším prvního zombíka. Taky, hop. Ale redstone. A co ty slepice, tady nebudeš. To je naše díra. Tak, máš tam dole nástroje, tady, vedle tebe. Super. Stone Giant Sword, okej. Okay. Jaký to má asi damage?
To má 6 damage, 7, oh. Pěkně. Co ty kravičky, co s nimi uděláme? Kůže, maso, to se bude hodit. První krávy padnou na jídlo. Hold smůla. Hele, z těch kráv padá tady Emerald Shard, nějaký úlomek emeraldů. Ale půjdeme se asi, já jsem doufal, že tady bude nějaká jeskyně. Ale tady nic za ní. Tak půjdem do noci bojovat. No, můžem, meče máme docela dobré, ale já nemám jídlo. Mně už došlo. No, kolik mám máš? Jednu kýtu. Tak počkej, tak uvaříme něco. Tady, co to je? Nějaké černé, tam nechcem chýt. Jseš někde za mnou? Jo, jsi za mnou. Ale tak já tady hodím pec. Máš, udělal si pec předtím? Ne, neudělal. Tak uděláme pec. Neuděláme, já nemám kobry. Udělej kobry. Mám tři kobry. Hele, lapis. To ti to... Nemáš to dekopat kameným? To se vůbec nevěděl. Já mám stonovej. No ten, no však jo. Já jsem myslel, že jde lapis pouze železným. No, asi dej stonovej. Tak, už máme na pec. Trum. Tak. A tady dáme to jídlo. Spálíme nějaké dřevo. A nebo spálíme ty nepotřebné nástroje. Jeden. Já tam hodím meč. Druhý, tak přikládej. Ještě tady tu fonící bestii sejmu. Tak. Hop, dolů. Hop. Muuu. Krava se zlomeným kotníkem. Tady máš ještě tohleto, tak můžeš přiložit. No jo, taky se dostane na tebe. Tak, maso. Hop, co to jsou za kýty? Jo, stejné. Takže hop. Já si vezmu tady dva, trochu se najím. OK, jak to vypadá z nocí? Ještě tak půlka noci a... No pojď. OK. Ještě tady máme. Tak zatím se nám daří dobře. Nikdo nás tady neotravuje. A došlo topení. Tak. A řekli jsme nějakou obtížnost hrem? No já nevím právě teďka, tohle bude asi normál, ale až při dalším restartu, tak zkusíme zapnout hard a uvidíme si to, jestli to bude snesitelná úroveň. Co to máme tady za kytky? Tady takové ty velké, ty dávají věci. Orchidej, hele, to vypadlo šíp. Šíp, srdíčko, šípovka. Emerald. To bude nějaký šípek. A mám orchidej. Z orchidej budou Midnight Black, ale zombík. Zombík, kde je? Ho, ten meč vypadá mocně. Creeper. Pavouk. Mám sáme dost. Dřevo trochu pokácíme. A až bude den, tak se vydáme hledat nějakou jeskyni, kde bychom to trošičku, kde bychom se usadili, ať nabereme nějaké základní suroviny. Tak uděláme. Tak trošku. Maso se dopeklo. Tak jo. Tak to i sklidíme. Tak. A vydáme se. Pavouk, pozor! Hoho, double kill. Také dobré zvuky hele, z toho padají. Já vidím i když tě oléčí to maso. Jak to myslíš? Dvojka je nad tebou. Když mi dáváme damage, tak tam vidím třeba 7, 5. Aha. A když tě odléčí jakože healování, tak dvojka, to je pěkné. Maso sem. Tak už hele, tady je planina, tam bychom mohli jít. Jo, vlastně ještě ukážu, že my tady máme nějaký mod, který tady má mapu.
Všichni to znáte určitě. Teďka nevím, tady to nějak trochu bludná, si to je špatně vykreslená. Ups. Kostlivec, kde je? OK. Hele, tam jsou nějaké obří stromy, tak možná tím směrem bychom se vydali. A nebo ještě, jak to na té mapě tady vypadá? Nějaká pevnost. Asi dýně tady budou, tady další pevnost. Ne, nevím, odkud jsme přišli, takže... Někde z džungle. Budeme se držet spolu. Tak jo, tak veď, šel jich vezmu tu řepu. Hop. Lagi, hop. Tak jo, kde seš? Už jsi tě ztratil, tam seš. U té pevnosti velké. To je nějaký strom? Nějaký dredovník? Vypadá to jako dredy. Je, liška! On jde pokácet? Jak je tam vraží už? Nějaký plesnivák strom. Willowwood. Plesnivák. Slyšíš ten zvuk? No slyším, jaký tam týráš. Chudá liška. Dostal jsem z ní nějakou... Něco červeného, nějaký small heart, malé srdce a scrap meat. Tady je trochu železa. A tam jsem viděl, hele, ta věž, tady vidíš vlevo. Jo. Že bychom tam hned se zašli. Tak jako možná na to první patro se podívat nějak. Aspoň ať víme, o co tam jde. Hele, tady je nějaký první neznámý blok. To je marble. Marble cobblestone. Z toho bychom si mohli postavit domeček, to je pěkné. Jak má cobblestone jinou barvu, tak je to hned takový miláček, takový hezkej. A ještě, když to vypálíš a potom z toho uděláš cihly, to je taky pěkné. Tak uvidíme. No nicméně, dneska asi to ukončíme. Sice jsme toho popravdě moc nenatočili. Ale s dnešní epizodou se rozloučíme a trochu to tady nakopeme, ať vás nezdržeme tím, že furt všechno kopeme. A v příští epizodě buď půjdeme najít jeskyni, anebo se mrkneme na tu věž. Ups. Takže teď se rozloučit s divákama. Možná nám napište, co se o tom myslíte, jestli máme pokračovat, nahrávat, nenahrávat. Takže ahoj. Čauky. Čau. Pipí.